ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Týna má hodně práce. Hepčí! Probiť, byčko, vím, že chceš svoji snídani, ale... Hepčí! Pro pána Bořku, vypadáš nemocně. Jsem nemocný. Chytil jsem hroznou rýmu. Radši bys měl tedy zůstat doma v teple. To nemůžu. Máme hrozně moc práce s opravou povrchu na hlavní silnici. Na to nemáš dost sil, Bořku. Ale moji pomocníci na mě všichni čekají. Dobře, povím jim, že jsi nemocný. Týno, všechna auta budou město objíždět, abychom mohli dneska celý den pracovat. Musí to být hotové do 5 hodin. Ach jo, točí se mi hlava. Poslyš, Bořku, proč bych tedy nemohla jít s tvými pomocníky já? Buď se to všechno udělá pod mým dohledem, nebo to nebude udělané vůbec. Tak, rozhodnu to, jdu to všem říct. Vezmi si mobil. Jasně, že jo. Dobré ráno, Týno. Kde je Bořek? Chytil ošklivou rýmu. Chudák Bořek, taky jsem jednou měl rýmu. Pořád jsem kýchal a kýchal. To Bořek taky. Musí zůstat doma, dokud se mu neudělá líp. A jak budou Max, Julča a Rolík bez Bořka pracovat? Mají přece mě? Jasně, hurá! Tak dobře, já zůstanu tady a dám pozor na Bořka. Já taky, Béďo. To je od vás milé. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. Tak jo, na shle večer. Pro pána, to je ale hrbolaté. Ale, Týno, to je naše práce. Já to pro Já to vyklopím. A já to zválcuju. Dobře, tak teda do toho. Bořku, už se cítíš lépe? Cítím se hrozně. Výborně, bravo, vypadá to skvěle. Ano, Julča má míč, vyjíždí k bráně a chystá se zaútočit.
se, vytáhnu tě ven. Ale jak, uvízneš tam taky? Něco udělat musíme. Nemůžem tu Julču jen tak nechat. Ne, to nemůžete. Uklidni se, Julčo. Zavolám Božkovi, on už bude vědět, co dělat. Ne, Bořek je nemocný. Musíme to vyřešit sami. Tak to ale vyřešte rychle, než tady zatvrdnu. Kéž by tu byl Béďa, ten by věděl, co máme dělat. My nemůžeme tam, ale Julču musíme dostat sem. Jasně, my potřebujeme Lůďu. Ten vytáhne Julču ven jedna dvě. To je nápad, Maxi. Bravo, Maxi. Musíme si pospíšit, naskoč, Týno. Týno, Maxi, už jste zpátky? To bylo rychlé. Lůďo, potřebujeme tvoji pomoc. Můj, proč? Já neumím opravovat cesty. Co se stalo? Julča uvízla a Lůďa jí může pomoct. To ne. Je v pořádku, Lůďo, ale potřebujeme, abys ji rychle vytáhl ven. Lůďa jde na pomoc! Co se to děje? Ahoj, Božku, jak se ti daří? Trochu lépe, děkuju, Béďo, ale co znamenal všechen ten rámus, co mě probudil? A kde je Lůďa? Lůďa? Lůďa se jel podívat, jak jde ostatním práce od ruky. No, už jim zbývá jenom hodina, než bude silnice zase otevřena. Doufám, že neměli potíže. Určitě jde všechno jako po másle, Božku. Neměj strach. Pevně se drž, Julčo. Rychle, Lůďo. Zkus to znovu. Připravená? Ano. Jo, skvěle. Lůďo, děkuju ti. Děkuju. Pro pánička, už nám zbývá jen půl hodinky. Honem rychle, doděláme tu silnici. A nyní prohlašuji tuto silnici za otevřenou. Ano! Hurá! Ahoj, co pak se tu děje? Právě jsme dodělali dnešní práci a bez Bořka. Opravili jsme silnici s Týnou. Ale kousek jste přehlédli. Kde? Dokázali jsme to. Silnici jsme dodělali. Vy jste ale parta. Moc vám děkuju. Neměl bys jít zpátky dovnitř, Božku, nebo se neuzdravíš? Raději bys měl poslechnout. Tak dobře, dobře. Půjdu si brzo lehnout. Uvidíme se ráno. Jej, Danánku. Myslím, že si půjdeme lehnout všichni. Dobrou, Lůďo. Dobrou, Béďo. Dobrou, Dobrou, Julčo. Dobrou, Maxi. Dobrou. Dobrou. Maxi? Ano? Dneska jsem ale dala krásný gól. Ano? Jo. Pepči! Maxi?
Epsi. Max chytil Božkovu rýmu. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.